Takže čau, já vás vítám v dnešním videu, dneska budeme hrát Roblox a budeme hrát hru Farmer and Friends. Je to poměrně dobrá hra, hraju to občas s kamarádama, ale jenom občas, takže se dáme do kombajnu a jdeme hned kosit obilí. Už je to druhý video, no první na YouTubeku z Robloxu. Takže tady musíme natáčet něco, abyste měli na co koukat. Tady pokosíme, mám pěkný barvy auta. Chystám se tady už chodovly na chicken wings, aby měli to papat. Na kompu hraju to poprvé. Nevím tak moc co klikat. Nemám traktor, nevím proč. To musíme hnedka tady najít. Proč mám traktor? Mám ho zbalený. Spawn. A pluch, ten mám taky zbalený. Spawn. Mám to tady. Je to tady. Se dám do traktoru. Zasouváme pro vlečku. Ta grafika je nic moc. A není to tím, že by to bylo Roblox, je to prostě mojím počítačem. Xko. No, to já se ještě musím učit. Mko. Tak, nechám traktor a skočím pro kombajn, který už je naplněný. Takže Rkam se to bude dělat. OK. Bicykly musíme... Já to moc na počítači neumím moc ovládat. Počítače hrajou podruhé v životě. Nechápu. Logovaný nebo co? Ježiš, já tady mám jedno semínko. Tak to musím odvízt. Bohužel to budu muset odvízt to jedno semínko. Ztráta. Velká ztráta času. Mám 2928 coinů. To budu kupovat slepice. Slepice se nám budou moc hodit, protože peňažky, že jo, velký peňažky tady. A peňažky jsou v této hře to, co potřebujeme nejvíc. Musím vystavovat. Takhle. Traktorem. Ježiši, krko. Zacouvám. Vysypeme to krásně. Budeme skládat básně. Básně skládám též. Mám pokosit celý zbytek. Začíná být noc, ale já teď nemám barák. Jsem takový bezďák. Kosíme a ty mi dej odběr. Protože jak se tak koukám, tak se koukáte na moje videa, ale odběr mi nedáváte. Statistiky mluví jasně. Takže bych tě poprosil, ať tam dole klikneš na odběr. Vezme ti to jenom 2 sekundy tvého života. Pokud chcete, tak se mnou bude moci ještě natáčet jeden kamarád s kamarádkou. A to by mohlo být zábavnější s nima. Takový šášové. To bude víc vypípaných slov než videa. Poslední pokosíme to tady, odvezeme to. A koupím asi slepičku, ne, musím vlastně koupit vlečku na zvířata.
to je to špatné, to je to všechno špatné. Vynechávám. Každý zrnko je dobrý. Ježiši. Fakt ještě nemůžu vládat. Fakticky mám oranžový auto a oranžový traktor a vlečku. Ale mám zbytek, mám zelený. Hezky zaparkujem. Oj, hezky zaparkujem. Kompres. Tak. Zaparkovaný, teďka teda prodat a koupit vlečku. Čistě teoreticko, prakticko, vědecko, kakanicko, saturicko, makaticko, všechno. Tady moc nekoupím jaký. Sedím jenom. Jak 408. To je málo strašně. Nezdá. Jdeme někam to prodat, jo? Jdeme. Kam jedu vlastně? Ježiši, kam jedu s tou vlečkou? No, jdeme to nechou. Tak, jsem u farmy. Zaparkuju tady vlečku. Projíždím přes poli. Pole. Nebudu se tady vytáčet, protože bych to na tom proto počítači parkoval strašně dlouho. To mi samozřejmě nechci. Já teďka můžu jít do obchodu, takže tam pojedeme a koupíme tam tu vlečku teda, nebudu to už celé objíždět, protože to vezmu program. Koupíme tady člověko Zieversagen Farm. OK, bude to má vymakaný. To má dojíčku, jo. To je fakticky dobrý. Co je tohle? Netuším, co je tohle. Tak tady tu farmu. To je poprvé. Respekt, kámo. Protože mám fakt dobrou farmu. Takovou budeme mít my. Ale tady to je první série. První díl. Vše. Musíme nějak začít, jo? Velice to. Otevřeme dvíř. Dobrý den, farmáři. Takže já bych potřeboval nějakou vlečku, farmáři, ale... Na zvířata. Kolik? To bude ještě na dlouho. 5000. No. Takže nic nekupujeme. Nic, asi budu muset koupit drahá semena. Takže jdeme do farmku. Kam? Okay. Kolik vyjde na jedno takhle?
8400. No, říká, jak to pustit. Teď to nemůže být až tak drahé. Tam aspoň vejdu s budgetem 2200. Akorát. To musím vydělat. Tak teďka nás bude čekat dlouhá cesta, takže... Tak jo, jsem už tady u obchodíku, který vlastně nepotřebuji, já jsem to všechno nakoupil tam. Trošku blíž mikrofon, nebo nebudu musím tady. Jsem tu. To jsem sezemíčky. Dneska to všechno zasajeme a v příštím díle to sklidíme, nebo možná si tohle počkáme i teďka. Ale samozřejmě já musím taky zpracovat. Uj. To bylo trošku jinak. Uj. Teď máme nezbytá. Krásně se nám to tady dělá. Vypadá trošku jako takový Massey Ferguson. Takový indický Massey Ferguson. PPAB. Přesunem auto. Přesunem. Ani trošku. Hop. Vezmu takhle. Hrajeme Roblox, takže ta realita tady moc jakoby není, no. Ale co se dá dělat? Nic se nedá dělat, život je život. Začíná pršet, ten nejlepší čas na orání. Tak se vidíme, až to zaorám. Čaues. Z oraný to už mám, teďka už jenom nás čeká zasadit to. Ještě to bude mít zasazený. Ne, vlastně ještě skultivovat. Na něco musím kouknout. Od jaké rostlinky. Už mám dvě ty samé sazenice. Se dám do traktora a jdeme kultivovat. Sedíme za další chvilku. Čau! Když takhle orám, tak se rovnou můžete jít kouknout na můj... Když takhle kultivuju, tak se rovnou můžete kouknout na můj TikTok. Jmenuji se tam Kosmobos, dávám tam průběžně nějaké videa, akce, spíš jízdy na krose. Takže tak, no. Já už mám skoro po letech, sedíme u setí. Tak, začínáme sít už. Musím nasadit víc, jakoby jiný druhy, že jo? Mám druhy. Ale tady sázím to kadl, nebo tomu říká kadl, ale tady roste něco jiného, protože mě to akorát bylo v sázecím stroji, tak jsem to teda musel už dodělat. Samozřejmě by nám to mělo vydělat víc než těch 2200 korun. Coinů. Ty 2200 korun by nám to mělo fakt vydělat, takže jsem zvědavý. Doplníme to tady. Dáme do traktoru a jedem, takže se vidíme až u konce. Mám dosázeno, mám to už skoro všechno hotové. Ale musíme to počkat. Buď to udělám v příštím videu, protože koukám, že už máme 14 minut videa. Takže buď to uděláme už v příštím videu, anebo to tady budeme sázet ještě dál. Vůbec nevím, nenapadá mě to. Každopádně uděláme poslední pořádky a asi se s vámi rozloučím. Takže já jdu tady naparkovat auta. Krásně. Tak, vezmu všechny ty
krabice. Tady nakupu. Jednu krabici. Druhou krabici. Šup. Další krabičku. Šupem si. A šup. Přeskočíme, vezmeme z auta jednu krabičku. Chceme si dát krabičku. Sedím tu. Tady vlastně vypadá to místečko, že jo? Tady si ty slepičky 3 budou sedět, tady mají babáni, kterým tam budu průběžně doplňovat. Asi je to takhle, asi snad je to takhle, protože hleda, že tam vajíčka budu dávat. To mě taky vůbec nenapadlo, jak to bude všechno fungovat. Ten bude ještě pro poslední krabici. Budu s vámi muset bohužel rozloučit, protože co jste dělat. V příštím videu to pokosíme všechno. Zasadíme nový, našetříme na ten vlek. A tak no, takže já si s vámi asi rozloučím. Tohle to bylo vše v tomto videu. Děkuju, budu vám moc vděčný, když mě dáte like, odběr se zvonečkem, aby vás neminula žádné video. A čáves káves!